Vole, taky ber šikana normálně. Ale Taky není. ber šikana, ty blbečku. Tam je jenom tvoje ruka, vole. No A a... na to by nedráže, vole, a teď si řekne, že to je škyber, že to je prostě šikana, vole. Ne, vole, doxy v tomu není vidět, víš co. To nevadí, prostě to je šikana. Není, vole, běž do píču. Podle ní je šikana, Jdi do prdele. Jdi do prdele, vole, bo tě zmlátím, vole. Ale podle mě je šikana, že tím chodí, že tvoje hovno na hajdu. V tom případě, Šikana je to hovno, ty vole. v tom případě jsem šikanoval tvoje hovno. To já to možná dám. Když skončil moje hovno, je strach. Ale tak hovno to nekecne draženě, víš co. Fakt, já to utáží, to vole. Já jdu palec, kluci. Já to poslouchám. To děláš kozly, vole. Tam se pustí. Nic, poslouchám tvoje. Ty